Černá, bílá nebo třeba flekatá, tak vypadají tato krásná štěňátka, která jsou momentálně v pražském útulku v Troji. Tak příběh byl jednoduchý, našli se v krabici papírové, ta krabice byla hezky vyslaná, byly tam dárky, to znamená, že si jich uneseně majitel zbavil. Štěňata jsou teprve asi 5 týdnů stará, jde o 5 holek a 1 kluka. Kříženci jsou to každopádně, nicméně typovali jsme tady všichni, co lidé děláme, a nejsme schopni říct, co z toho bude, nicméně bude to tak zhruba v dospělosti do 20 kg. Dá se říct ale, že celkem jsou v dobrém zdravotním stavu, takže pokud se nic nebude dít neobvyklého, tak koncem měsíce by bylo možné vydat náhradní majitelům. Víte, ale kdyby ten majitel té feny nechal fenu vykastrovat, tak tomu to nemusí vůbec docházet. Případní zájemci mohou sledovat webové stránky útulku i městské policie, kde bude zveřejněna informace o tom, že štěňata už mohou do nových domovů. Vedení útulku ale apeluje také na to, aby se případní zájemci o pejska podívali i na nabídku dospělých psů. Desítky jich tady totiž prozatím marně na nový domov čekají. Zájem o ně je totiž v porovnání se štěňaty mnohonásobně nižší. Natálie Forsterová, Televize Praha.